Takže vítejte lidi u mého dalšího videa a tohle video je veskrze informační a týká se celkem dvou nemilých věcí. První nemilá věc je, že začala škola. A druhá nemilá věc s tím úzce souvisí a týká se mého odjezdu na internát. Tím pádem budu doma jenom o víkendu a jenom o víkendu budu moct natáčet videa. Ovšem slíbila jsem si, že každý víkend natočím jedno video. A já mám vlastně pět takových různých videí, což je Let's Play, seriál 24 hodin, potom minimapy, VC Studio, kde s brachou natáčíme mapy a nově i módy. A jelikož je to teda těch pět videí, tak celkem potrvá pět týdnů, než je všechny zvládnu natočit a potom se to zase bude střídat. Jenže v posledních týdnech jsem natáčela Let's Play, potom byly módy a nakonec ta nedávná 20. mapa ze studia VC. Takže potom vlastně následují ty zbylý dva, což je 24 hodin a minimapy. Až natočím za další dva týdny 24 hodin a minimapy, tak to bude všechno od začátku, jakože Let's Play, módy, VC Studio, 24 hodin a minimapy. Takhle bych byla ráda, kdyby se to pořád dokola točilo. Ovšem, když třeba budu mít tenhle ten víkend v plánu třeba natočit Let's Play a zrovna se mi nebude chtít, tak natočím třeba, já nevím, módy. Nebo tak, protože když se mě do toho nechce, tak to potom vypadá blbě a to by se vám asi nelíbilo. No, každopádně za těch pět týdnů zvládnu natočit všech pět těch druhů videí. To jsem si vlastně slíbila a já sliby dodržuju, takže se nebojte, že bych vás nějak ošidila. Každopádně, tohle to byla ta trochu nepříjemnější část tohohle z toho informačního videa a teď následuje snad teda doufám příjemnější část, neboli jeden dotaz mám na vás. Chtěla bych se vás zeptat, jestli byste byli rádi, kdybych natáčela Let's Play z Amnézie The Dark Descent a neboli Pád do temnoty. Já s tohle s tou hrou už nějaký zkušenosti mám, trochu jsem ji hrála, ale je to už celkem dávno, takže bych tam celkem i trolila. Což vlastně by bylo celkem dobrý, že jo? Jako kdybych to hrála ze začátku prostě. Vůbec nebudu vědět, co mám dělat a tak. Jenom znám ovládání a takhle prostě jednoduše. Já už se tady zase vykecávám, dělám tady nějaký blbosti, ale to je jedno. Každopádně, tohle byl teda můj dotaz, jestli chcete, abych hrála Let's Play z Amnézie. Byla bych ráda, kdybyste mě do komentářů odpověděli, nebo do zpráv a podle toho já se teda zařídím. A když by to dopadlo, tak by teda k těmhle s těm Let's Play 24 hodin minimapy VC Studio a mody přibyl i Let's Play z Amnézie, neboli Amnéži. A tím pádem by se to teda střídalo po 6 týdnech. No, takže tohle by bylo asi všechno k tomuhle informačnímu videu. Já vám přeju těm, co chodí do školy, aby přežili ty první hrozný týdny. A potom se to nějak srovná. Takže se mějte, užívejte si a čau.